Toto video jsme natáčeli společně s Jihlavským stacionářem a naše akce se uskutečnila 20.12.2017 před Vánoci. Společně se půjdeme pohlídnout, jak celá akce probíhala od nakupování dárků, jejich balení až k samotné realizaci. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. The bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep. Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Takto orientovaná pomoc byla tou nejlepší cestou, jakou jsme si mohli zvolit. Byla to v podstatě pro nás maličkost. Nespočívá to v tom, vybrat peníze, předat jim dárky a odejít pryč. Ale je to o tom strávit s těmi lidmi čas. Vidět, jak jim maličkosti vykouzlí úsměv na tváři a jak nám svou vděčnost umí oplatit. Člověk nikdy nesmí soudit podle pohledu nebo vyprávění. Pro ně to není lehký život, ale jsou silní a bojují s tím. Velkou zásluhu a obrovský respekt mají u nás vychovatelé a vychovatelky, kteří se o ně starají a pomáhají jim, jak nejlépe dokážou. My jakožto studenti a učitelé z veřejnoprávní školy bychom měli jakýmkoliv způsobem pomáhat. A tohle bylo to nejlepší, co jsme mohli udělat. Tak v příštím roce určitě něco podobného naplánujeme a už teď se na to těšíme. Tak ahoj! Only know you love her when you let her go.